Tak jo lidi, vítám vás u prvního videa a tentokrát to bude návod na redstone, k čemu vlastně všemu se dá použít detektor dne, neboli daylight sensor. Začneme od něčeho jednoduchého, bude také třeba primitivní osvětlení, toto vám zatím nebudu ukazovat a ukážu vám, jak to funguje. Tady ho máme. Vezmeme třeba redstone, takhle. Položíme ho tady, dáme noc, aby to... Ano, a vidíte, že tady rožilo to, teďka je vlastně efekt toho, jak to mám nastavené. A dáme tady třeba lampu. S tím, že by bylo možná lepší, kdybych to udělal obráceně, aby vlastně když je noc, aby ta lampa svítila, a když je den, tak aby nesvítila. Takže když dáme den, tak vidíte, že se tady aktivuje signál, který vlastně tady dá tu točku, ale to je vlastně detail jenom. Tudíž když je den, tak je to aktivované, a když je noc, nebo prostě když je tam velké světlo, je to aktivované. Když je tam tma, tak to je vyplý. Takže je to celkem účinná věc, která dá se využít na hodně věcí. Tohle byl jen takový příklad toho, jak to vlastně funguje. Můžete ten udělat automatické osvětlení třeba kolem cesty, ve svém domu a podobně, ale tam všechno ukážu. Díky tomu jsem třeba tamhle vytvořil speciální bránu, což vlastně taková pás na zombíky, nám prostě celkově na noční moby. Takže napřed si ukážeme tohle. Vypadá to celkem nenápadně, dejme tomu, tohle je jenom takový prototyp, mohla by tady samozřejmě být jakože třeba moderní cesta, ale nejsou tu žádný světla, a když bude noc, tak co uvidíte? Uvidíte velký prd? Ne, samozřejmě ne. Je to tady napojené na ty, ježiš, zase se mi nějak zatočila myš. Je to tady napojené na lampy všechno a na daylight senzor. Tady takhle může být schovaný. Ale kdyby byl zakopaný víc, tak už to, jakože zaskalaný víc, tak už to nedetekuje. Jak vidíte, tak je to tady zase přes tu torčku, že je to vyplý, když je den, a když bude noc, tak to bude zaplý. Takže když dáme noc, tak vidíte, jak to rožne. Vidíte? Rožlo to. Tady si to vlastně tohle detekovalo, že to není, takže tady ta torčka se rozsvítila a detekovalo ty lampy. Tady jsou schovaný vlastně tady pod kobercem, takže vlastně svítí v noci. Teda svítí, aniž byste viděli zdroj světla, pardon, zase se řekl úplnou blbost. Tak, dáme den a zabijeme všechny moby, že tam se viděl creepera nějakého. To se můžete využít doma, je to celkem nenápadné, jen tu budete mít malou dírku ve střeše, kde budete mít ten senzor. Je to naprosto jednoduchý systém, vlastně jenom tady napojený ty všechny lampy, že jo, nic velkého. A jak to funguje? Zase, jste doma, to máte tady nějaký ty okna, že jo, normálně byste viděli, žádný problém. Proč ne, že jo, jeden, vidíte, všechno můžete si tady dělat. Nastane noc, a co se stane? Rožnou se vám světla. Já nevím, to jsem nechtěl. Chtěl dát den, a když dám teďka night, je tady světlo i přesto, že to ještě nestíhne být. No, zajímavé. To je jedno, ale určitě víte, jak myslím, že to funguje. Prostě, když je den, tak to nesvítí, když je den, teda když není den, tak to svítí, aby bylo osvětlené. To samozřejmě nemusí být takhle, může to být i naopak, samozřejmě, když je den, tak to svítí. Samozřejmě tak to i má správně fungovat, a i vlastně v základu, že jo. Že když je den, tak to svítí. Je to prakticky takový solární panel, takový hodně očesaný. A já jsem vymyslel takový speciální, ne trapku na moby, prostě prakticky ano. Je to pas na moby, která vlastně funguje jenom v noci. A jak vidíme, má tady zrovna někoho, kdo by ji chtěl vyzkoušet. Ale vrať se, děkuju. Vrať se sem. Dáme noc. A spadne do lávy. Je to chytré. Samozřejmě ne tak, jako že byste dali noc, když tady bude mob. To je blbost. Já dám zase den. Vidíte, jak to, takhle normálně to vypadá ve dne. A když se dá noc,
Já vám to vysvětlím takhle. Nebudu vám, nebo chcete, já nevím, udělám vám asi, mohl bych vám ukázat, jak to vlastně je udělané, ale nebudu to dělat na takový velký rozměr té brány, udělám to třeba jenom na jednou, aby to bylo jenom takhle nějak, nic moc velkého. Pardon, to musím poškrabat, tak. Vlastně funguje to na tom principu, že tady je ten daylight senzor, který detekuje, že je noc. Když je noc, tak to vlastně všechno zasne, tudíž pistony se zatáhnou. Ale samozřejmě tu nejsou jenom bloky. Mohly by být, ale kam by zmizelo tohle? A tady právě to je ten systém. Je to takhle. Máte tady aktivované pistony s tím, že tady jsou, jak bych to řekl, tady je vlastně repeater, který umožňuje to, aby tohle se vykonalo předtím, nebo aby se tenhle piston zavřel předtím, než se zavřou tyhle dva. Tudíž, co ty vyplývá? Tyhle pistony se zatáhnou a pak je to odtáhne pryč. S tím, že tady bude ty pádem ten blok, který je nad tím, se posune sem, odtáhne to sem. Takže to bude vypadat nějak takhle. A máme tu díru přímo do lávy. Já vám to ukážu v nějakým jednodušším provedení. A to tady nemá být. Tak, ukážu vám to teda v jednodušším provedení, abyste neřekli, že vám to neukážu. Je to naprosto jednoduché, nic složitého na tom nehledejte. Maximálně tady vezmu ten obsidian, který tomu je celkem potřeba. Není to jako, že by byl moc potřeba, ale on je problém v tom, že když to dáte sem a i s tím redstone blokem, tak ten redstone blok aktivuje ten piston, který je nad ním, tudíž má tendenci vysunout ten blok. Proto je tam obsidian, protože tím obsidianem vlastně žádný piston nedokáže posunout, že jo? Takže se vlastně nic nestane. A zůstane to tak, jak to je. Tak, takže tady uděláme si tady někde takhle jenom odbočku. A já vám to ukážu názorně. Tudíž uděláme tady vlastně takhle. Takhle. To nám bude stačit, nebudeme to dělat velké, aby to teda netrvalo tak dlouho. A co potřebujeme? Potřebujeme udělat to, že tady budeme mít ty dva písty. Na pístech samozřejmě bude prostě blok, který si vybere, ježišmarja, se to otočilo, blok, který si vyberete pro tohle samozřejmě pro výplň a pod nimi budou samozřejmě redstone bloky. Tudíž to bude takhle zacelené. To jsem udělal pěkně blbě, protože ten obsidian má být tady a to je jedno samozřejmě. Počkat. Vlastně. Mám to dobře. Já jsem se teďka zmatl tím, že je to jedno. Takže. A teďka potřebujeme udělat to, že tady u toho budou takhle písty, které vlastně potom odtáhnou tady tyhle písty, že ano? Samozřejmě to nemám ještě hotové, ještě je to blbě. Takhle. Tak. Co uděláme teď? Potřebujeme, aby to bylo napřed aktivované tohle, tudíž dáme tady spodní a tady dáme. Tak. Teď dáme takhle. S tím, že to můžeme udělat tak, že tohle dáme. Počkat, blbost. Tohle dáme na krátký interval a tohle dáme na delší interval. Tím vlastně způsobíme to, že napřed se aktivuje tenhle piston a potom tyhle dva pistony. Tak. Dál tady můžeme udělat nějakou kosmetickou úpravu, aby to vypadalo jakože, aby to nešlo poznat, že tady něco takového je. Tak. Se jenom mrknu. Jede to v pořádku. Paráda.
Tak, to je jenom taková kosmetická úprava, jo? To neřešte. Tak, teď co uděláme? Samozřejmě, zase se to nějak protočilo. Jediné, co můžeme udělat, ještě to propojit. Tak. Ježíš, co se furt točíš, Myško? Boha, nevadí. Tak, uděláme to takhle. S tím, že... Děláme tohle. Ježíš, netoč se. Taky vás to strašně štve, jak se to točí ta myš, já nechápu proč, ale... Šup, dáme to třeba takhle. Má to střed, nemá to střed, to nevadí. Dáme tady 2D light sensory, tak. Tak, a je to připravené k použití. Máme to nachystané. Jeden. Funguje to úplně stejně jak tady. A když tak si teda podívejte na postup, jestli to chcete třeba postavit na singlu, nebo třeba i na multiplayeru, to je samozřejmě na vás. Jestli máte třeba nějaký velký hrad a nechcete, aby vám tam lozili monstra v noci, tak si můžete udělat tuhle bránu. Podle mě není to moc surovinově náročné, je to jen prostě, je to celkem jednoduchý systém a nezabere ani moc času. Podle mě, tohle je podle mě ještě možná i zvětšená verze, než to může být podle mě i menší. Mnohem, jo. Samozřejmě tady to je na velikost 5 bloků, 5x2, zatímco tohle je jenom 1x2. Takže tohle je mnohem jednodušší, jak vidíte. A když dáme noc, tak se to otevře. A je tam průpad až dolů. Dáme den. A zase se to zasune. Tak to je asi všechno, co bych vám k tomu mohl říct. Dá se to použít i na mnoho různých dalších způsobů. Já si nepamatuju teďka, čím se dělal. Ne, to nechci. Čím se tady dělal? Zoom? Že by Ičkem, Xkem, Cčkem a Cčkem. Tam jsou, nevím proč to dělá, ale nevím, jestli to dobře vidíte. Já tam teda vidím velký hovno. Přiblíží se trošku víc? Ještě víc? Je to takový bug toho generátoru prázdného světa, že se tady takhle generují jako kdyby 4 půl postele. Nevím proč. Je to takový secret, bych řekl. No, to je jedno. Tak, ještě bych vám chtěl ukázat něco, co jsem teda postavil, ukážu vám to na dalším videu, teda v dalším návodu samozřejmě, jak udělat vlastně bránu, aby byla 3x3 bloky. Jak vidíte, není to vůbec složitý obvod, je to jenom pár převodů přes vlastně bloky pomocí redstone torčí a repeateru a pár pistonů samozřejmě. A jak to funguje, to vám ukážu, ale ukážu vám návod na postavení až v dalším díle. Jednoduše. Zavřeme. Otevřeme. Říkáte si, co? To není možné, jak to funguje? Je to naprosto jednoduché, nevím, jako... Myslím, mi to taky nebere. Ale dokázal jsem to udělat. Nedokážu pochopit, že když se to takhle poskládá, jak to, že najdou tam ten prostřední blok, kde se tady najednou vzal ten piston, a kdo že to sundal? Je to udělané přes tohle. Tohle vlastně aktivuje tento piston, ten se vlastně aktivuje zase tohle, nějak to tam pošefuje. Já nevím, já vám to nebudu takhle vysvětlovat, takže to by bylo po dnešek asi všechno pro tento návod a každý like, odběr, komentář potěší, co byste chtěli vidět za návod a podobně. Mimochodem je to teda moje první video, nevím v jaké bude kvalitě, právě zrovna chci zkoušet Sony Vegas, takže uvidíme, jak to dopadne a tak, takže mějte se krásně a uvidíme se u dalšího návodu, kdy si vlastně postavíme tohle. Já jsem to stavil asi 4 hodiny. No, já z hlavy vám to fakt nedokážu popsat, já jsem to řešil hodně dlouho, ale nějak jsem to dokázal vyřešit. Takže tak, takže vám to příště postavím podle toho, jak máte postupovat, to si potom vlastně najdete na videu. Takže se mějte krásně a
Čau čau, uvidíme se u dalšího dílu z návodu, kdy si ukážeme teda tu 3x3 redstoneovou bránu, takže čau čau.